Parkoviště před kulturním domem ve Velkých Bílovicích je plné stánků a kotlíků, ze kterých jde dým. 25 týmů se totiž připravuje na mistrovství Velkých Bílovic ve vaření zelňaček. Je to každoroční soutěž už od roku 2010 a je to pravidelná soutěž, myslím si, že je to krásná soutěž. Sjíždí se nám sem spoustu týmů, jak z České, tak Slovenské republiky. Mívali jsme si zde i maďarské týmy, které zde letos bohužel nepřijeli, ale máme tady letos 25 týmů, z nich celá třetina je právě ze Slovenska. Zapojili se i místní spolky? V Velkých Bílovicích asi 10 týmů. Plus minus. Je zde hodně týmů z České republiky, je zde tým z Ostravy, je zde tým z Růžové u Děčína, který to má opravdu daleko, nějakých 400 kilometrů, za což jim opravdu děkujeme, že přijeli z takové dálky, zúčastní se naší akce. Vstupné tady není vůbec žádné, vše nechci říct zdarma, ale cokoliv si potom chtějí koupit u jednotlivých stánků, si můžou koupit, jak to zelňačka, koláčky nebo cokoliv ten jednotlivý tým nabízí. Kdo dneska hodnotí? Dneska máme komisi, jmenovitě ji celou nedá dohromady, nicméně šéfem komise je Mirek Kalina, známý český šéfkuchař, který si myslím, že je zárukou kvality naší akce. A právě za porotou jsme se vydali, abychom zjistili více o letošní úrovni vaření zelňaček. Ono přechutnat 25 různých zelňaček je opravdu náročný úkol a ještě z toho vybrat 3 nejlepší, tak to klobouk dolů před porotou. Týmy museli odevzdat misky ve 12 hodin hodnotící komisi. No jako každý rok jsou jednotlivé misky se vzorky označeny názvem odrůdy, aby hodnocení bylo co nejvíce anonymní. Jak vznikla spolupráce pana Miroslava Kaliny s městem Velké Bílovice? Ten důvod je, že mám vřelý vztah k Jižní Moravě, k Velkým Bílovicím obzvlášť a mám tady samozřejmě spoustu kamarádů a přivedl jsem jednou, nebo Velký Bílovice mě ukázal jednou kamarád Pepa z Podivína, to bylo vlastně první moje setkání na akci ze sklepa do sklepa. A pak jsem tady šel další kamarády, třeba jako je Milan Bartošík a další vinaři samozřejmě už dnes, takže dneska se tady cítím velmi příjemně. Co říkáte na úroveň letošních zelňaček? Od roku máme těžší práci my porotci, protože těch zelňaček teda za první jako mi přijde, že ta akce se stává opravdu jako velkou a masovou. Protože si pamatuju tu akci před 4-5 lety, kdy tady bylo jako 8-9 stánků, 10 možná, a dneska je tady 25 prostě stánků. Co myslíte, že v každé zelňačce, co by nemělo chybět? Rozhodně by tam neměla chybět dobrá paprika, samozřejmě kyselý zelí, uzený, asi pravděpodobně i ta papriková klobása, to je jasný, když já mám radši to uzený. A mám rád, když se dělá zelňačka, tak když se z toho uzenýho udělá ten vývar. A použije se tam. A vůbec není špatně tam dát i trošku sušený hub a maličko, buď petrželky na závěr, anebo libečku. Tak, milé týmy, možná zazněla malá rada od odborníka na příště. Kromě poroty také kulturní komise vybírala cenu sympatie a také návštěvníci ohodnotili tu nejzelňačku hlasovacími lístky. Jaké ceny město Velké Bílovice připravilo? No, vymyslet každý rok nějakou jinou zajímavou cenu není úplně snadné, ale snažíme se vymyslet takovou cenu, která bude pro ty týmy nějakým přínosem, takže jednou je cenou nějaký jako lepší nůž, dřevěná prkínka, třeba kufr s výběrem pršut různých. Takže takový vždycky každý rok se snažíme vybrat nějakou jinou cenu, která jim snad udělá aspoň trošku radost. Radost z odvedené práce měli týmy, ale i návštěvníci z ochutnávání zelňaček. Zelňačky nejen chutnají, ale i zbližují. Je to výborné, jsme šťastní, že to tady je ta akce, je to úplně skvělé, potkáváme tady nové lidi, potkáváme tady i staré známé z Prahy, ze Šumperka, z Bílovic, je to úplně úžasný. Měli jste možnost ochutnat třeba více zelňaček? Ano, asi 3 druhy, víc bych asi nedala teda. Je toho hodně a jsou výborné všechny. Je tam třeba nějaká, která vás vyloženě oslovila z nějakého spolku tady? Oslovila mě tady ze stánku číslo 17, ta byla asi tak jako, že chuťově mě nejbližší. A co byste popřáli týmu, nebo co říkáte vůbec na tu atmosféru tady, která tady je vlastně okolo těch zelňaček? Líbí se vám to tady? Jo, nám se tady líbí, víme, že je to tradice tady, jo, a co jim popřát, ať jim to tady vydrží a ať vaří co nejlepší zelňačky nadále. Vyhlášení vítězů je vždy překvapením pro všechny. Vyhlašuje se totiž odrůda a tým se rozkličuje až při vyvolání odrůdy. Vítězem odborné poroty se již po několikáté stal tým Sliváci, kteří neskrývali svou radost.
Dámy a pánové, vítěze Zelňačka 2024 Velké Bílovice se stává Chruka! Zelňačky jsme vyhráli 4krát, samozřejmě v této soutěži jsme po 13. Co myslíte, že je takovou to ingredienci, která vždycky osloví porotu, že vždycky vyhrajete? Ingredienci asi rázovat nebudeme, protože je to tajný. Dobře, ale určitě v tom hraje velkou roli parta a dobrá nálada. Samozřejmě, že v tom hraje úplně ta parta, která prostě dělá to všechno, celý to, co má to vaření totiž baví. Jakou máte radost z toho, že se vždycky účastní tolik týmů? Tak to nám přináší velkou radost a musím říct, že třeba mě osobně na tom nejvíc baví to, jak ty týmy, obzvlášť ty týmy, kteří sem jezdí pravidelně, jak se baví mezi sebou, jak se navštěvují, jak už mají nějaké vazby mezi sebou a vidíte tolik jako tady spokojených tváří a to si říkáte, že má význam takové akce pořádat a uskutečňovat. A když mám slovo, tak bych chtěla poděkovat všem zaměstnancům města, kteří se na té organizaci podílí, protože to není úplně snadné, přestože už je to pro mnohé rutina, tak jim patří opravdu velký dík. Já chci říct, že děkujeme místním lidem za to, co tady dělají.